Betty, chceš Dudu? Ukaž nám zubky. No, neplakuj, no, tak. Patr, kšíra. Co tam patří? Tak. Betíku. Bav? Betí. Bav? Asi si myslí, že jsem blbá. Jo, tak to ona si teda včera musela myslet, že jsme mega trapný. Jak jsme lezli naposled tam do, jak po zemi, ne? Tady, Betí, co to je?